Zdarec, má se lidi, já vás zdravím tady Dama a vítám vás na 36. dílu ze hry Minecraft s naší Adventure City týmem Bobby Painter. A v dnešním díle budeme opět pokračovat tam, kde jsme skončili, což je zde. Já jsem se před natáčením, tedy asi minutu před natáčením jsem se tady poklidil. Zase jsem to nejpotřebnější a můžeme se vydat tam, na ono osudné místo. Tam, kde to vypadalo ohromně nebezpečně. Dáme si normál, když už tak pořádně. No a já musím dojít tam. OK. Takže to vezmem. No, myslím, že tady nedohodíš, babičku. OK, takže dohodí. Jo, super. Ještě lepší. Ještě lepší. To už se rychle spawnula, jo? Hustě. No, buďte ticho, vy babky staré. Jak to, že... OK. Kudy to mám vzít? Asi tady to. No a nás dneska čeká... Vstup do temnoty. Já si někdy říkám, jestli já nejsem vlastně pitomec. Ježišmarja. Je tak mimochodem. Zjistil jsem, že moje videa nebyly soukromá, jenom seznamy videí byly soukromé. Ale teď už jsou soukromé úplně všechny videa, takže můj kanál je naprosto soukromý. Tak. OK. Voda. Tak. Takže abych to vysvětlil. Takže už v podstatě točím jenom sám pro sebe. Abych viděl, jak jsem točil dřív. Takže tohle jsou vlastně jenom záznamy mého hraní z různých druhů her. A tohle je Minecraft. Takže já už točím jenom sám pro sebe a jsem naprosto soukromý. Tak.
No a můžeme se tedy vydat dolů. Ježišmarja. No, osvěcovat asi nebudu. Ježišmarja, jdu úplně dolů. Strašně nebezpečné. OK. Pojď. Umři. Já se spíš jenom bojím, co je tam dál. Že tam to vypadá taky strašně nebezpečně tam dál. Jako já se to docela bojím. O oh, bože. Ježiš. Můžu to spojit? What? Power 3. Měl bych mít power 5. 37. Jo, to by se hodil přejmenovat. Dvacet jedna. Ty kráso. No. Jako, děkuju za nabídku, ale nevezmu si ho. Ale je to úplně ten, co mám já. Efficiency 2, Unbreaking 5. Hodit se to může. Petra nic. A mě už zmizel i meč. Což je tak trošku větší problém. Nic. Poizny. Torčky. Jeden luxusní meč. Mám dojem, že se pro něho asi i vrátím možná. O bože, to sta... Ty kráso, no tady to teda vypadá. Ty krása. No. No, ty krása. Já si to tady asi rozspawnuju, mám. Já potřebuji ty torčky. On ví, proč mi to dal. Protože já to budu potřebovat. Poněvadž já to budu potřebovat. A ten meč taky. No nevím, jestli to má jako cenu proběhnout. Ježišmarja.
Kruci. Začíná to být asi možná na mý síly. Já to asi budu muset vzít po boku. Protože tady to asi nemá jinou cenu. A nebo pod tím. To bude asi nejrozumější možná. I. Tak jdeme, no. Kompletně jsem pod kopem. Počkej, tak proto se vezmu něco jiného. No, to bude dlouhá cesta. No ne, já navíc nemám bloky. No já bych to asi neprojoloval, to fakt ne. Už zase tolik. Aha. Já si toho tolik naspavnul, že si to potom posel. Dobrý, v pohodě, já to zvládám. Už to bude dlouhá cesta. Ale úplně to občurám. Kdyby si s tím dal trošku víc práce a jako dal třeba tady lávu nebo bedrock, tak jako to je, to už je zatím něčím jiným. To je chtělské turety. No do háje. Občas se mrknu, jak to vypadá, abych věděl vůbec. Hele, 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 hele. Au. Mám domy, tam vidím něco, co tam vidět nechci. To proč to nevidíme. No a je to v háji. Gástík. Jsme u gástíka. Kousek od vlny. Jo, bedrock. Počkej, aha. Okej. To si děláte ze mě srandu, ne?
Enchanting table, no, no ty kráso. Ale za to máme vlnu. Ty kráso! Kámo, tak to bych nechtěl, aby mi zničil. What the fuck? Ty kráso, no. Au, jsem na ráně. Ty kráso, no. No ty kráso. No, já pomalu ani nevím, co říct. Ale, no, ale podkopat se tam dá. To nebude problém. A už jsem u enchantingu. Aha. Ho, mám. A máme enchanting, dámy a pánové, máme enchanting. Jo, jo, chlapci. Ty vole, těch snad. Já mám nápad, ale asi to fungovat tím nebude, že? To bych chtěl asi. Ježišmarek, kde ten se tu vycpal? A jdou po sobě. What? Tak to ne, kámo. Ty umíš až okamžitě. No kde ten se tu snažil vycpat? Ty krásu, já vím, co bych udělal. Já vím, co udělal. Okay. Awesome guys. First you laughed. Taká farma tady. Počkej, akorát. Možná. Mě to možná asi nebylo věcí. Víc to tady. Prvá. Ale nikdo se sem zrovna dvakrát moc nehrne. Co mě trošku mrzí. Ježíš, já jsem blbec. Aha, jo. Jasně. OK. OK, stačí. No, ale máme tady každopádně vlnu, což je to nejdůležitější. Takže si slavnostně vezmeme naši fialovou vlnu.
passion, mystics, mysticism and curiosity. Oh yeah. No, teď už jdem domů. A mám, neboli mám, fialovou vlnu. Tady to uzamkneme. To pomůže jako tak umít jako takovou enchantiku si myslím. Když to tady jen osvítíme a máme hotovo. A máme hotovo. Teda mám hotovo. Teď už to vlastně sleduji jenom já. Oh, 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 oh. No. No já to asi sezbírám zase potom. Takže máme další splněno. Já se zase za kamerou vyzbírám ty věci. No a možná... Možná se vrátíme hned na další lokaci. A nebo si ještě obejdeme ten hrad, anebo zkontrolujeme, jestli jsme něco nevynechali. Teda zkontroluji, jestli jsem něco nevynechal. OK, dámy a páni. Takže OK. To jako pořád zní ze zdola? Tyjo. OK, no. Takže myslím si, že by to asi pro dnešní dílo stačilo. To vlastně není nic, co jsem myslel. Ty spawnery tady, ty krás. Huh? Ne. Tam je? Tam je truhla. Že bych po ní skočil? No od věci by to nebylo, skočit pro ní. A mít to jako takový malý závěr tohoto dílu. Vypadá jako nehlídaná. A opak. Ne. Ale opak může být pravdou. Ten zombie se mi tam nelíbí. Já to udělám jinak. Si skočím sem. Hele ho, hajzlíka, co ty tady? Kamaráde. No, ale vás bych tady jako fakt nechtěl. Ups, dobrý. OK. First, you laughed. OK. Ne, já to dělám moc složitě. Proč to dělám složitě, když to musí dělat lehce? Prostě si vlezu nad truhu. Já tomu hledám nějaký drobnosti a... Protože to je to tak lehký. Tak lehký. Aha. Okej. Okay. Jedna, dva, tři. A jsi v háji, kámo.
Ale máme už 25 minut, já už bych to ukončil. Myslím, že to bohatě stačí. OK, takže asi... OK, takže já se loučím. Pokud se díl líbil... OK, takže já se loučím. Pokud se díl líbil, stačí like. Dobré. Takže já se... OK, takže já se loučím. OK, takže já se loučím. OK, takže já se loučím a těším se zase někdy příště. Ahoj.